Evangelický farář Ondřej Ruml přišel do nového města z Rovečného. Narodil se v Brně, delší čas žil ve Velkém Meziříčí a nové město na Moravě poznal díky fotbalu. Ještě jako z dávnou vzpomínku někdy z začátku 90. let, kdy jsme byli ve Velkém Meziříčí, bydleli a tady bylo nějaké setkání mládeže, tak to si pamatuju, aby se tam ten fotbal ještě dostal, tak jsme, tak bylo v rámci toho setkání nějaký fotbalový turnaj v parku. Tak to, to, to si pamatuju, že se tam kopalo do míče a nenapadlo by mě tam po 30 letech si budu s někým kopat zase. Tak.